Jak to v hotelu vypadá, už víte. Ale stále si pokládáte otázky, kde se hotel nachází, jaké služby poskytuje, jak daleko je od letiště, pláže či nejbližší restaurace? Na všechny tyto otázky naleznete odpovědi pod tímto videem. Rozhodli jste se pro tento hotel a nevíte, co dál? Vyberte si konkrétní termín a odešlete poptávku. My se již o vaši dovolenou postaráme. Chcete-li se o Kapverdských ostrovech dozvědět více, vyplňte formulář vpravo a já vám na e-mail zašlu průvodce plného důležitých informací, které jinde nenajdete. Cestujte s námi.